kamarádi, vítejte srdečně u dnešního videa. Dneska nás čeká video Řeřicha od semínka po sklizeň. Řeřicha je úžasná super potravina. Možná jste o řeřiše nikdy neslyšeli a možná jste si ji koupili pouze v obchodě, v takové té nádobce pouze s děložními lístky. Ale věřte tomu, že se v řeřiše ukrývá mnohem víc, než si myslíte. A to si ukážeme v dnešním videu. Můžeme ji pěstovat od ledna do prosince. A to je podle mého, a klidně mě opravte v komentářích, pokud se pletu, jediná zelenina, kterou můžeme pěstovat v našich podmínkách celoročně. Řeřichu můžeme pěstovat buď to za oknem, na parapetu, v nějaké nádobce, nebo na balkóně, pokud bydlíme v bytě, opět v nějakém truhlíku nebo nádobě. Zároveň ale můžeme pěstovat i ve foliovníku, pařeništi nebo skleníku, anebo i volně na záhodě. Dnes si ukážeme pěstování za oknem v bytě a také pěstování ve skleníku. A kde seženeme semínka řeřichy? Semínka takováto můžete sehnat běžně v obchodě, supermarkety, hypermarkety, zahradnictví, anebo případně přes internet. Řeřicha se zároveň nepředpěstovává, to znamená, že ji vyséváme rovnou na místo, kde ji potom chceme pěstovat a dále sklízet. Pokud chceme pěstovat v bytě, nebo chceme pěstovat už dříve, než nám to dovolí skleník, zvolíme si nějakou nádobu. Ta nádoba je vhodná taková, aby měla co největší tu plochu. Nevolíme třeba kelímek od jogurtu, který by měl tu plochu pouze malinkou, ale nějakou větší. Je to takový ten mini pařník, určitě znáte, v každém větším hypermarketu třeba ho seženete i přes internet. Naplníme si ho výsevným substrátem. A semínka řeřichy stačí, když rozhodíme pouze na ten povrch, protože ona nepotřebují nějakou hloubku, jako třeba řetkvičky. Takže stačí na ten povrch a potom orosit a umístit za okno. Nic složitého. Nemusíme se bát to dát trošku hustěji, případně potom v průběhu růstu dosypávat, protože většinou nevzejdou všechna semínka. Pro pěstování ve skleníku jsem si zvolila tentokrát druhou stranu, než obvykle pěstuji. Není to z toho důvodu, že by řeřicha nemohla růst stále na stejném místě, což ona může, ale mám v plánu na tu druhou stranu umístit něco jiného letos, takže řeřichu dáme sem. Takže zase rozděláme semínka a úplně jednoduše rozsypeme na tu plochu, kde chceme pěstovat. Budu zalévat přibližně jednou za dva dny. A proč jednou za dva dny a ne každý den? Protože chci, aby ta semínka byla odolnější. Ty sazeničky potom budou odolnější, když nebudou zvyklé, že si je hýčkáte a nebudou vyžadovat takovou péči. Za pouhé dva dny se to tady trošku změnilo. Můžete vidět, jak se to tady už klube. Je to pátý den. Odvisí tady na okno. A tady už se můžete podívat, že už to je prakticky na jedení. A budeme se podívat ještě do skleníku, jak to tam vypadá. A po pěti dnech ve skleníku to vypadá takhle. Tady v té části už začínají klíčit. Tady v té zatím ne. Tak a jak můžete vidět, tak stačilo něco málo přes týden a v bytě na okně už můžete sklízet vaši řeřichu. Já ji vždycky sklízím nůžkami. Dám si do misky, potom trošku propláchnu vodou a můžu dávat rovnou třeba na chleba s máslem. A
A jakmile budu mít ostříháno, tak zase buď dosypete semínka, anebo odstraníte i tyhle ty konečky a dosypete třeba i trošku substrátu a zase vysejete. Je to neuvěřitelný. Včera ještě svítilo sluníčko, bylo jasno, teplo, úplný jaro. Mám čerstvě zalito a tady můžete vidět, jak to vypadá přibližně po 14 dnech. Dneska v noci má hodně mrznout, ale Řeřicha to úplně v pohodě zvládá, takže tady ve skleníku ji nebudu nijak zakrývat. Dneska je to přesně měsíc, co jsem sem vysévala do skleníku Řeřichu a podívejte se, jaký to je prales. Takže já se dneska udělám první sklizeň, k tomu nám stačí obyčejné nůžky, mám tady ještě cedník, protože potom propláchnu a tady můžete vidět, jak mezi řeřichu vyrůstají i saláty, které se tady loni vysemenily, takže je odsud určitě vysvobodím a dám jim samostatné místo. Každopádně teď si tedy jdeme připravit zdravou svačinku. Část, kde jsem sklidila na salát, tak jsem hrabičkama uhrabala, odstranila kořínky, mám to tady pro slepičky a mám tady zase semínka a doseju na místa, kde jsem sklidila. Malinko zahrábnu, zaleju a nechám zase dorůst. Jak můžete vidět, tak tady ta dosazená část už začíná být také pěkně velká, pomalinku i na sklizení, takže to roste hrozně rychle. Je to přibližně asi 12 dní. A vždycky na jaře si dělám takhle salát. Mám tady ledový salát, špenát a řeřichu, jednoduše do takovéhle plastové dózy. Mám to tady takhle v lednici a potom si to vždycky dáváme k jídlu jako přílohu nebo jako ozdobu talíře. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a pokud vám moje videa pomáhají s pěstováním, budu moc ráda, když mě podpoříte formou 4 euro za měsíc, což je asi 100 korun na Hero Hero, odkaz najdete v popisu tohoto videa a získáte i výhody navíc. Budu také moc ráda za like, odběr, pokud ho ještě nemáte, a můžete se určitě těšit brzy na další super video. Mějte se krásně. Ahoj!